My dneska vaříme palačinky. Dneska k obědu potřebujeme mléko. 2 vajíčka. Máme 2 vajíčka. A teď tam dáváme cukr. Trochu prášku do pečiva. Špetku soli. My tam dáváme vanilkový cukr. Taká mouka tady. Teď si tam dáváme vajíčka. To mi nejde. Dáme tam druhý vajíčko. Ježiši. Utěrka. Dáme si tam cukr. Velkou šičku. Vanilkový cukr tam dáme. Tam dáváme špetku soli. Tam nalejete hrnek mlíka. Teďka tam dáme mouku. Postupně to promixujeme. Přidáme mouku. Teďka to promixujeme. Nezapomeňme dát lžičku prášku do pečiva. Těsto by mělo vypadat takhle. A tam dáme pánvičku. Tak jo. Teďko to tady zapneme. To bude stačit. Počkáme, až to bude rozpálené. Tímhle budeme otáčet. Palačinka bude za chvilku hotová. Palačinky můžeme otočit. Teď máme palačinky hotové. Vezmeme si nutellu A marmeládu. My nemáme jahodovou, teď máme meruňkovou. dáme si palačinku na talíř. Teď to dáme namazat, tu palačinku. Palačinky jsou hotové. Dáme tam ještě jednu nabíjeračku. Palačinky jsou hotové A přejeme dobrou chuť. Mňam, to je dobrý.